Slyšel jsem včera dva chlapy mudrovat, na poměry do hospody přišli hudrovat. Jak to bylo kdysi, za komárů lepší, mě je taky 40 a zatím jsem si nevšim. Vzpomínali ceny, guláš za 5,50 a spousta věcí zadará to platil hodnej stát. A teď jsou tady bohatý a oni dva furt chudí.